Zdravím všechny posluchače a posluchačky a já vás vítám u 3. dílu podcastu Křeslo, káva a dobrá kniha. Dnešní epizoda bude možná trošičku jiná než ostatní, protože jsem se rozhodla zaměřit na jednu konkrétní knihu. A to bude, jak jste si určitě už z názvu všimli, Fourth Wing, neboli Čtvrté křídlo, které by u nás mělo vyjít u nakladatelství Fragment v češtině už tady toto jaro. A je to knížka od autorky Rebeky Yarros. Myslím si, že ji úplně nemusím nějak do detailu představovat, protože v podstatě obletěla celý internet. Je to hodně velká senzace, především na TikToku, ale už se rozšířila v podstatě na Instagram a na všechny ostatní platformy. A pro spoustu čtenářů si troufám říct, že se stala nejenom možná nejlepší knihou roku, ale taky jejich nejoblíbenější knihou vůbec. A z toho důvodu mě hodně zaujala. A nejenom vlastně kvůli tady takovému tomu hypeu, který okolo ní je, ale i tím, že z anotace se dozvídáme, že je to o dracích a já jsem vyloženě nějakou knížku zaměřenou konkrétně na draky nečetla, takže mi to přišlo jako zajímavý koncept, na který jsem se teda teďka vrhla. A pokud nevíte vůbec, o čem Fourth Wing je, tak ve zkratce jde o to, že hlavní hrdinka Fourth Wingu Violet se celý život připravuje na to, že se z ní stane písařka. Nevím úplně, jak to bude přeložené, tady tyhle názvy, takže se omlouvám, možná si tady některé ty překlady tak nějak jako vymyslím dle sebe. No a z Violet se teda má stát právě ta písařka, což je jeden z nějakých 4 sektorů nebo kvadrantů bojové akademie, která se právě skládá z těch písařů, potom z léčitelů, takových v podstatě vojáků a nakonec z dračích jezdců. No a Violet se má původně teda stát tou písařkou, ale její matka, která je generálkou tady v tomhle světě, tak se rozhodne, že vlastně z ní bude dračí jezdkyně, což vlastně nikdo nechápe a nečeká, protože Violet v podstatě na to není vůbec přizpůsobena po fyzické ani po psychické stránce a není na to připravená. Tím, že vlastně celý ten život trénuje na to, je jako nosem ponořená v těch knihách a vůbec jako se nezabývá nějakým jako tréninkem po té fyzické stránce. Celkově ta Violet, hodně tam je o ní zmiňováno, že je taková jako malá, slabá, že si často nějak jako ublíží. No prostě se nehodí, aby z ní byla dračí jezdkyně. Ale právě ten příběh začíná v momentě, kdy ta její matka se vlastně rozhoduje, že Violet vstoupí mezi ty dračí jezdce. No a jak už jsem zmínila na začátku, tak Fourth Wing patří mezi poměrně na můj vkus vyhypovanou knihu. Prostě je neskutečně populární na internetu a většinou z mých osobních zkušeností právě ty příliš populární knížky nejsou vyloženě jako, nemusí být vyloženě špatné, nemusí to být vyloženě jako propadák, to asi ne, ale jsou většinou prostě takové průměrné. A jedna z mála knih, která byla takhle stejně vyhypovaná, kterou jsem třeba za poslední dobu četla, tak je například knížka Ahoj, tady Sam, která teda mě osobně se hodně líbila. Dala jsem jí tuším buď 4,5 hvězdičky nebo 5 hvězdiček z 5, ale vím, že spoustě lidem se ta knížka nelíbila a nechápali právě ten hype, takže já jsem měla od Fourth Wingu poměrně vysoká očekávání s tím, že to vlastně všichni všude vychvalují až do nebes. Ale říkala jsem si, že si vlastně udělám obrázek o tom, až knihu celou dočtu. A z těchto účelů vlastně vzniká dnešní podcast s tím, že vlastně mě po dočtení přišlo, že mi nestačí nějakých těch 2000 nebo 2200 znaků, co je na Instagramu, že by se tam nevešly veškeré ty moje pocity a ráda bych tady tu knihu prostě probrala do nejmenších detailů. Co se týče teda samotného příběhu, na který už se teda teďka konečně vrhneme, tak bych samozřejmě ráda upozornila, že obzvlášť tenhle díl bude samozřejmě obsahovat spoilery, takže pokud jste knížku ještě nečetli a chystáte se na ní, tak si poslech raději nechte na jindy. No a teď už konečně ke knize.
Četla jsem ji teda samozřejmě v angličtině s tím, že překlad ještě nevyšel. Kdo by se chtěl teda do knihy taky pustit, tak za mě se osobně jazyka úplně bát nemusíte. Není to napsané nějak odborně, čte se to poměrně rychle, to určitě Rebece nemůžu upřít. Je to fakt jako svižné, hezky napsané, i přestože je to jako nehorázná bychle. Má to, myslím, bez nějakých 20 stran asi 500 stránek, tuším, takže je to fakt jako veliká knížka a ten druhý díl je ještě delší, k čemu se potom ještě dál dostanu. No a než se pustíte do čtení, tak si myslím, že je hodně důležité vědět, že Fourth Wing spadá žánrově do takzvaného romantazy, neboli spojení žánru fantasy a romantiky, jak už ten název napovídá. A myslím si, že by nebylo úplně fair srovnávat Fourth Wing s takovými těmi vysokými nebo prostě klasickými fantasy, jako je třeba Pán prstenů nebo série Píseň ledu a ohně, Zaklínač a podobné. Pro tady tyto fantazie je hodně typické, že mají ty světy propracované jako do posledního detailu. Je to třeba často, i přesto, že je to fantasy, tak je tam určitá míra realismu, jsou tam rozmanité postavy, mají ty knížky často vlastní historii nebo třeba i vlastní jazyk, co se právě třeba týče Tolkiena. A oproti tomu romantazy je prostě trošku odlišné, protože prostě není fantasy jako fantasy. A ty jednotlivé subžánry jsou diametrálně odlišné. Stejně tak, jako by třeba nebylo za mě fér osobně porovnávat Kinga a jeho Osvícení, které naprosto miluju, tak třeba se Steinem, který píše taky horor, ale je to horor pro děti. Takže v podstatě jsou to takové dva jako podobné žánry, skoro stejné, ale jeden z nich je víc pro dospělé a jeden je prostě pro mladistvé nebo pro děti. Takže nemůžu srovnávat třeba tady tyhle dvě díla, třeba, jak říkám, od Kinga to Osvícení a od Steina třeba o sérii Husí kůže. I když jsem oběma knihám dala třeba 5 hvězdiček, tak prostě nejsou na stejném levelu a podobně to je i u Fourth Wingu a právě těch klasických fantazí, jako třeba Zaklínač. Takže si myslím, že člověk, než by začal vůbec Fourth Wing hodnotit, tak by si měl tohle uvědomit. To byla třeba jedna z mála věcí, na které jsem se snažila při čtení myslet. Třeba kdykoliv v tom příběhu prostě jsem našla nějaký třeba nedostatek a v hlavě jsem to třeba právě srovnala s tím Zaklínačem, kterého teďka taky momentálně čtu, tak jsem si právě říkala, ne, ale to nesmíš srovnávat, protože to jsou prostě dvě rozdílné věci a myslím si, že je to hodně důležité to separovat, tady tyhle dva žánry, to fantasy a romantasy při tom čtení. To jsem chtěla jen tak okrajově zmínit, protože to třeba byl fakt, který mi napomohl potom udělit finální hodnocení knize, ale na to se podíváme až nakonec. Teďka, co se týče toho světa, aby jsme se už do toho konečně mohli ponořit, tak já musím na začátek ocenit, jakým stylem se autorka snaží na svět zaměřit. Mně přišlo, že se snaží jako co nejlíp vyladit to backstory i tu historii, i když třeba občas jí to uteklo. Nebylo to vyloženě takový ten povrchový worldbuilding, jako tomu někdy v romantazi bývá, že vlastně tam je ten svět někdy občas v určitých dílech vykreslený jenom tak, jako aby se neřeklo a je to víc zaměřené na tu romantickou linku samozřejmě. A jako není to tak, že tady by to bylo úplně jinak, samozřejmě, že ta romantická linka tady taky hraje velmi významnou roli, ale i přesto oceňuji, že se autorka jako snažila dát tam nějakou historii, jako vdechnout život tomu světu. To se mi dost líbilo, i když jsme po ten okraj toho světa nahlédli jenom tak jako maličko, tak šlo vidět, že se autorka fakt snaží. A nejvíc teda oceňuji snahu zapojit do děje různé jako bojové strategie, trénink, soutěže, souboje a podobné motivy, protože přece jenom ten děj se odehrává na elitní bojové akademii, takže kdyby tam úplně chyběl ten boj, tak by to asi bylo něco trošku špatně. A kdybych to měla porovnat s jinými romantasy knihami, třeba s podobnou tematikou, tak mě nevyhnutelně napadla série Grisha, i když to je teda spíš young adult. Fourth Wing je za mě teda spíš new adult, teda pro starší, i když ve skutečnosti jsou tam asi takové 2 kapitoly, které z toho dělají knížku 18+, a myslím si, že kdyby tam ty kapitoly nebyly, tak bych klidně řekla, že je to young adult, protože dneska už young adult znamená trošku něco jiného jak dřív.
Ale kdybych to měla právě porovnat s tou Grishou, nebo třeba s ještě Království hříšných mě napadá, tak za mě oproti těmto 2 sériím, i když nemám je zatím úplně celé dočtené, ale přečetla jsem první díly a za mě je Fourth Wing oproti ním daleko lepší, i když samozřejmě té strategie a toho boje a té akce tam není tolik jak v těch klasikách, není to prostě Pán prstenů, ale myslím si, že na ten žánr je to dostačující a možná bych řekla snad i nadprůměrné, takže v tomhle mě Fourth Wing docela potěšil. Abych se už teda vrhla na postavy, které jsou samozřejmě v příběhu taky hodně důležité, tak je nutné samozřejmě zmínit hlavní hrdinku. Upřímně jsem měla k Violet zpočátku docela takový jako neutrální postoj, s tím, že i z ní bylo prostě cítit takové to lehké klišé typu nejsem jako ostatní holky, jsem jiná, ale nakonec mi poměrně přirostla k srdci. Líbilo se mi tam hlavně to, že se zlepšovala takovým tím reálným opravdovým tréninkem, že na sobě jako fakt pracovala, že to nebylo jenom jako aha, najednou jsem super silná a všechny vás tady zavraždím. Ale trošku mi občas místy vadilo, že ona tam Violet je, to už jsem zmiňovala na začátku, když jsem jako popisovala trošičku ten děj, nastíňovala. Violet je v té knize celou tu knihu vyobrazovaná jako taková slabá, ale zároveň jí vlastně vždycky všechno vycházelo. Tím, že jí třeba někdo v tom příběhu prostě zmlátil, nebo tam prostě málem umřela, ale ve skutečnosti potom jej nějací ti léčitelé prostě uzdravili a nebyl z toho vyvozený žádný reálný závěr. Přišlo mi, že autorka tak nějak pořád balancovala mezi tím, že chtěla z Violet udělat super badass hrdinku prostě v průběhu té knihy, což samozřejmě chápu, protože nějaký ten vývoj té postavy je tam důležitý, ale zároveň nechtěla, aby prostě byla úplně jako moc overpowered, moc silná, ale moc jí to právě nešlo. Tím, jak neustále balancovala mezi tím, jo, tady v jeden moment Violet zmlátili do němoty, ale prostě pak přišla za těma léčitelama a ti prostě uzdravili, opravili, pomohli jí srůst všechny kosti a nakonec to bylo prostě všechno v pořádku a nic z toho nebylo. Takže ve skutečnosti v průběhu té knihy Violet několikrát prostě byla skoro až na hraně smrti možná, ale vždycky z toho tak nějak vyvázla. Takže mi to možná trošičku vadilo s tím, že ona se sice zlepšovala a já už jsem si prostě říkala, tak ke konci už prostě bude mít nějakou tu fyzičku, ale ve skutečnosti ta autorka pořád jako dělala, ne, ale ona je prostě pořád slabá, ale teďka už jenom o trošku míň. Takže to mě možná trošku lehce vadilo. Další ústřední postavou byl samozřejmě Xaden, který zastupoval takového toho klasického young adult lomeno new adult přitažlivého bad boye a svou přítomností ale přidal můj velmi oblíbený element enemies to lovers, neboli znepřátelené lásky, který v knize je, který byl za mě naprosto super, i když možná byl trošku jako přeskopírák z ostatních romantazy, vždycky tam prostě většinou v těch romantazy bývá křehká hrdinka a oproti ní nějaký extrémní záporák, bad boy, který prostě si hraje na to, jak je hrozně jako tvrdý a hustý, ale ve skutečnosti by pro tu hrdinku potom udělal vše a zamiluje se do ní. To je prostě takové to klišé klasické, které ale je ve většině romantazy, takže to není vyloženě výtka. Já jsem si Xadena stejně jako podle mě většina velmi oblíbila a myslím si, že jsme s něj byli všichni v průběhu čtení stejně hotoví jak Violet, které se absolutně nedivím, i když na jednu stranu občas to bylo v těch scénách trošku komické, to je taky jedna z dalších výtek, které ke knize mám, s tím, že Violet třeba byla právě v nějakém boji, někdo ji tam zabíjel a ona začala prostě nad Xadenem z ničeho nic slintat, že by na něj prostě vylezla rychle jak na strom. To mi prostě přišlo v ten moment neskutečně vtipné, že ona tam vlastně jako skoro umírala, někdo jí tam prostě na ní šel s nožem a někde se tam okrajově myhnul Xaden a Violet prostě jejda, tady mi upadl nůž a jejda, já skoro umřu, ale prostě Xaden je tak hot. Takže to mi přišlo takové lehce komické, ale jak říkám, romantazy, takže mi to nepřekvapilo úplně. Pak tu byl teda Dane, u kterého jsem upřímně celou knihu marně doufala, že ho autorka zabije, protože tohle byl tak neskutečně otravný charakter.
Už dlouho jsem se s ničím takovým nesetkala, nesnášela jsem ho od první minuty, co se tam jako objevil, hrozně mi vadilo to jeho přehnané ochranářství, ale jakoby zároveň Violet až skoro v určitých scénách ponižoval, v ničem jí vůbec jako nevěřil a těma svýma komentářema jí skoro až srážel na kolena, jak kdyby prostě byla nějaká neschopná chudinka, co potřebuje zachránit a připomněl mi moji další velmi neoblíbenou postavu právě z Grishe, prostě byl to hotový Malorecev, nevím, co víc na to říct. Byl za mě úplně stejný otravný a tak nějak jsem doufala, že umře, ale bohužel mé přání nebylo vyslyšeno. No a ta jeho zrada na konci, tak to už bylo prostě jenom jako třešnička na dortu. U toho jsem fakt jako měla tendenci jít a napsat nějakou fanfikci, ve které by ho někdo skopal, protože doufám, že ve druhém díle mu sama Violet dá nějak na budku a nebo ho zabije nejlépe. To by mě úplně potěšilo. No a mezi poslední takové nějaké důležitější postavy patří Violetina nejlepší kamarádka Rhiannon, ke které upřímně nemám jakoby moc co říct, protože byla taková jako nemastná, neslaná, nic moc jsme o ní nevěděli. V jeden ten moment, kdy se Violet vydala, kdy vlastně došli za tou její Violetinou sestrou, za tou Mirou, do nějakého toho tábora a Violet Rhiannon pomohla, aby mohla vlastně navštívit tu svoji rodinu, tak jsem si říkala, možná bychom se o ní mohli konečně dozvědět něco víc, ale prostě nedozvěděli jsme se o ní nic. Takže mi přišlo, že tam byla jenom proto, aby vlastně Violet měla nejlepší kamarádku a jako celkově ten Violetin blízký kruh přátel byl v podstatě docela o ničem. Ani o jednom z nich jsme neměli nějaké zajímavé nebo relevantní informace. Všechno to bylo takové povrchové. Jediný, kdo asi tak nějak stál za zmínku a je taky poslední postavou tady na mém seznamu, je Liam, který se ale stal takovou ústřední postavou až někdy okolo 280. nebo 300. strany, což za mě je neskutečná škoda, protože s ním měla Violet třeba za 5 stránek mnohem větší chemii v ohledu toho přátelství, asi tak 1000krát víc než za celou knihu z Rhiannon. Takže to byla fakt jako škoda, že tam prostě se objevil až někde za půlkou knihy, což mě vlastně přivádí k dalšímu bodu z mých poznámek a tím jsou plot twisty nebo zvraty, které mě v knize překvapily, anebo přesněji řečeno, které mě nepřekvapily vůbec. Jediným vlastně dějovým zvratem, který jsem fakt nečekala, byla Liamova smrt, která mě fakt mrzí, jako zasáhla mě docela dost. A upřímně jsem se celou dobu modlila, aby prostě někde někdo odpráskl Dana a ono nic. Já jsem si vlastně v průběhu toho čtení dělala v hlavě takový seznam klišé možná, nebo prostě takové předpovědi ohledně událostí, které jsem předpokládala, že by měly čtenáře nějak jako šokovat. A docela mě zklamalo to, že já jsem vlastně v podstatě přišla na úplně všechny zvraty, teda kromě té Liamovy smrti, jak už jsem řekla. Nepřekvapilo mě vůbec nic. Nepřekvapil mě fakt, že se v knize kromě draků objevily další potvory, protože tam 3krát nebo možná dokonce 4krát byla zmiňovaná ta knížka Violetiného otce, která se vlastně skládala z různých těch nějakých mýtických bytostí a legend a bylo to tam vlastně zmíněné tuším 2krát na začátku, pak ještě v průběhu a potom znova před koncem. A mně prostě přijde, že autoři nikdy nezmiňují tyhle jako na oko nedůležité věci jen tak. Ono to má vždycky nějaký jako skrytý význam, takže už někdy od začátku jsem si říkala, tak ti draci asi úplně jako nebudou jediné prostě bytosti nebo jediné ty potvory, co v tom světě budou. A bylo to tak. Dalším klišé byl určitě Violetin očekávaný drak, u kterého jsem v momentě věděla, co to bude za druh draka. A bylo to přesně v moment, kdy při jedné hodině určitý profesor vlastně zmiňoval ty druhy těch draků. Říkal tam vlastně, že jsou jako draci červení a draci hnědí a prostě takový a makový. A v moment, kdy řekl, že nejsilnějším drakem nebo jedním z nejsilnějších druhů draků je černý drak,
tak mi bylo prostě jasné, jakého asi Violet bude mít draka. Upřímně mě teda trošičku překvapilo, že měla vlastně Violet nakonec draky 2, ale nepřekvapilo mě to pozitivně, spíš negativně, protože to prostě jenom přidávalo na tom klišé té overpowered hrdinky. Takže i když ten druhý drak sice nebyl úplně tak silný, jak ten černý, tak pořád to bylo takové jako, proč se vlastně autorka pořád snaží, aby ta hrdinka byla tolik odlišná, prostě stačí jeden černý drak, už to z ní dělá takovou tu jsem jiná, jsem silná, aniž by vlastně v podstatě chtěla. Takže za mě to bylo trošku zklamání. A jak už jsem zmiňovala, autorka se tohle snažila kompenzovat tou Violetinou křehkostí a to, že vlastně Violet příliš nezvládala různé ty fyzické úkony, ale tohle je něco, co úplně jako vykompenzovat nejde, když prostě dá hlavní hrdince jednoho z nejsilnějších draků na kontinentu a potom do zásoby ještě jednoho, kdyby náhodou, takže prostě Violet byla nakonec na můj vkus až příliš silná, s tím, že vlastně potom v 3/4 té knihy, nebo jak se to blížilo ke konci, tak Violet vlastně získala taky jednu z nejsilnějších schopností od svého draka a to je schopnost ovládat blesky, kterou nikdo za poslední století navíc neměl. Takže cítila jsem z toho takový ten konflikt, kdy autorka z Violet dělala trošku jako takovou křehkou bytůstku, jakože prostě snadno si ublíží a tedy, ale na druhou stranu měla prostě 2 extrémně silné draky, jednu extrémní super schopnost, takže v tomhle ohledu jí to za mě moc nešlo. Potom mě dál nepřekvapilo ani zmrtvých stání Violetiného bratra, kdy už vlastně na začátku, jak jsem zmiňovala, ta jeho smrt, společně se smrtí Violetiného otce, tak jsem si říkala, že prostě jeden z nich nebude tak úplně mrtvý, jak si Violet myslí. Protože se prostě o nich neustále hovořilo v takových jako hádankách. Nevím úplně jako jak bych to popsala, možná je to prostě tím, že v tomhle žánru mám už asi jako trošku načteno, ale prostě žádný z těch zvratů mě vyložení nějak jako neohromil, nešokoval. Nevím, možná to bylo právě částečně kvůli tomu, že jsem měla z hypeu docela dost vysoké očekávání, ale upřímně si myslím, že právě ta předvídatelnost je jeden z největších mínusů, které se na knize dokázala najít. Za mě je to teda předvídatelnost a délka. A asi v tomhle ohledu budu v menšině, ale za mě byla kniha moc dlouhá. Jako na jednu stranu upřímně smekám před Rebekou, že prostě dokázala napsat téměř 500 stránkovou bichli a nebyl v ní ani jeden moment, u kterého bych se vyloženě jako nudila nebo se nutila číst, protože tohle fakt jako dokáže málo kdo. Kniha měla fakt skvělý spát, byla zábavná, jako četla se v podstatě sama, většina těch postav jsou skvělé, teda kromě Dana, a to mě jako fakt mrzí, že ho někdo neskopal. Ale i přesto byly některé ty postavy možná vykreslené lehce povrchově, jak už jsem zmiňovala, tak přece jenom je to v rámci romantazy obstojně napsaný příběh. Ale na druhou stranu já si prostě stojím za tím, že těch prvních 250 stran se mohlo zkrátit třeba na, já nevím, na dobrou 100, protože upřímně v té první polovině knihy se nedělo jako absolutně nic. Mně místy prostě připadalo, jak kdyby autorka se příliš ponořila do toho vykreslování té atmosféry a jako chtěla nám tu akademii popsat co nejlépe a jak to tam chodí, ale potom si uvědomila prostě, jejda, já jsem v půlce knihy a prostě začala neskutečně spěchat, protože ta druhá polovina knihy je mnohem lepší za mě, je akčnější, je víc nabitá, ale zároveň tam jde jako poznat taková ta výrazná změna v rychlosti, protože spousta těch kapitol začínalo stylem byl listopad, který se přehoupl na prosinec a najednou bylo jaro. Takže prostě těch prvních 250 stránek byl za mě takový nějaký jako úvod, ale na úvod to bylo jako fakt hodně, protože v podstatě, když to srovnám třeba s většinou nějakých jako young adult klasických knih, teď nemyslím fantasy, ale jako celkově knih, tak ty knihy se pohybují třeba v rozmezí nějakých 250 až 280 stran, jako na celou knihu. A tady bylo těch 250 stran jenom úvod, takže vlastně v podstatě to mohla být, dá se říct, samostatná kniha, ale zároveň se v ní nestalo nic zajímavého, kromě toho, že Violet vlastně získala ty svoje draky.
jako nic moc extra se nedělo, takže za mě je to trošku k zamyšlení, ale se obávám toho druhého dílu, který je ještě delší, takže se trošku bojím, jak to autorka uchytí, ale to uvidím asi až potom, co jej přečtu. Takže za mě ta předvídatelnost a délka byly vlastně v mých očích největším kamenem úrazu. Protože kdybych tohle měla pominout, tak ta knížka byla jako dá se říct super. Ale s tím vyvstává takový můj trošku další problém s touhle knihou. Protože já si jako po přečtení nejsem úplně 100% jistá, jestli si Fourth Wing zaslouží, aby ho skoro 800 000 lidí označilo jako 5hvězdičkový bestseller. A to jsou mimochodem jenom data z Goodreads, což samozřejmě není jediná čtenářská platforma, takže za mě je tohle takové trošku diskutabilní, i přestože ta kniha jako fakt dobrá, možná bych řekla, že i nadprůměrná, tak v podstatě já osobně jsem v ní neobjevila prostě nic jako nového. Prostě za mě byl Fourth Wing takový, já nevím, takový prostě mix. Takový mix Divergence, Hunger Games, možná Labyrintu a takových brutálnějších bradavic z Harryho Pottera. Jako to vyloženě neznamená, že to je špatně, protože přece jenom jako vymyslet nějaké 100% originální fantasy v dnešní době je hodně těžké s tím, kolik knih prostě každoročně vychází. Fourth Wing byl dobrý, zábavný, jiskřivý mix, ale zároveň si myslím, že ten hype je takový možná trošičku přeceněný, jako tomu bývá za mě u většiny přehypovaných filmů, seriálů a taky samozřejmě i knih. Jakože bych si po přečtení řekla, tyjo, tohle je ta nejlepší kniha, co jsem kdy četla, tak to jsem si určitě neřekla. Ale je to ta nejlepší romantasy kniha, kterou jsem četla? To si úplně popravdě nejsem jistá, vzhledem k tomu, že jsem se třeba nedostala ještě k sérii, na kterou se už hodně dlouho chystám, vlastně k Dvorům od Másové, tak bych nerada úplně jako dělala nějaké ukvapené rozhodnutí a řekla prostě, že Fourth Wing je nejlepší romantasy, co jsem jako četla za celý svůj život. To si myslím, že na takovém vysokém levelu asi není, ale jako upřímně, zaslouží si ten hype, nevím, je to dobrá kniha, určitě jo. Kdybych měla Fourth Wing nějak finálně zhodnotit, tak si myslím, že v rámci žánru, v rámci toho romantasy je to jeden z těch lepších příběhů. Nejvíc oceňuji právě tu atmosféru v té knížce, která je fakt dokonalá. Za mě osobně to má snad nejlepší vyobrazení touhy, které jsem za poslední dobu četla, protože to pošťuchování mezi Violet a Xadenem je nepřekonatelné a myslím si, že 30. kapitola nás podle mě všechny tak nějak, řekněme, srazila na kolena. A když to porovnám právě s ostatními knihami, celý tady tento díl podcastu jsem to porovnávala třeba právě s tou Grishou a Královstvím hříšných, tak si myslím, že oproti třeba těmto dvěma sériím je Fourth Wing určitě lepší, je reálnější, i přestože je to teda fantasy a je takový jako dospělejší. A to nemyslím jenom kvůli těm vyloženě spicy scénám, ale asi možná i tím, že má mnohem na můj vkus vyspělejší hrdinku, i když jo, občas se Violet prostě chová potřeštěně a dětinsky, ale to prostě k těm romantasy hrdinkám patří, tak mi prostě byla daleko víc sympatičtější, jak právě třeba Alina nebo Emilie, které jsem upřímně nesnášela. Tak Violet byla v tomhle ohledu mnohem víc snesitelná a za mě je tohle u romantasy samo o sobě hodně velké plus. Ale i přesto, že se mi knížka líbila hodně, tak prostě má ty svoje mouchy a nedostatky, které jsem tady přece jenom podle mě docela dost zmiňovala v tomhle dílu podcastu. Doufám, že nepřevažovaly nad těmi pozitivy, protože myslím si, že to by úplně fair nebylo. Těch nedostatků tam nebylo natolik, abych řekla, že Fourth Wing je prostě špatná kniha, nebo že Rebecca Yarros je špatná autorka, to určitě ne, ale nějaké ty malé nedokonalosti tam byly a ty já prostě při tom hodnocení nemůžu přehlédnout, takže bych tenhle díl podcastu ukončila tak nějak stejně, jak jsem ho začala.
Pokud prostě od Fourfingu očekáváte nějaký do extrému propracovaný svět, prostě s nějakýma velmi realistickýma postavama a obří historií, tak asi za mě budete spíš zklamaní, protože tohle prostě není Tolkien a musí se tak k tomu přistupovat. Ale pokud chcete příběh zaměřený na spalující, pomalou slow burn romantiku, který se odehrává v poměrně zajímavém prostředí bojové akademie ve spojení s originálním zpracováním draků, které jsem tady zapomněla zmínit. To byl taky jedno z těch větších pozitiv, protože co se týče těch draků, tak je autorka za mě zpracovala fakt skvěle. Takže pokud je tohle něco, co vás láká, tak si myslím, že pro vás kniha bude jako stvořená. A tím se dostáváme na konec dnešního dílu. Já doufám, že jste si ho užili a že mě příliš nespražíte komentáři, co se týče nějaké kritiky ohledně této knihy, ale jako snažila jsem se k tomu přistupovat fakt zodpovědně a příliš se v tom jako nemrat, nehledat tam ty nedostatky jako schválně, že bych si řekla, tyjo, tohle je přehypovaná kniha, tak já ji tady prostě jdu skritizovat, to určitě ne. Snažila jsem se prostě vnímat tam jak ty pozitiva, kterých bylo teda v knize naštěstí víc, jak těch negativ, takže jak říkám, knihu určitě doporučuju a já se na vás budu těšit příště, mějte se hezky.